Až obroste nás mech nebo chaluhy a budem k výlet ech, šertlem neduhy, páni chytnem druhej dech. Budete koukat a až nám za pár let staň se osude, začnou říkat kmet, toho nebude, páni chytnem druhej dech. Buď jak buď, vypnem hruď, zas dostanem glanc, duch par excellence a kostra paráda nostra. To není neslušné, nýbrž latinské slovo. Až obroste násmech, chytnem druhej dech, žem se nezaleknem, krýďo, píďo, řeknem, nám dech stačí, ať stárnou mladší, my mládnem, koukej, pořád jsme OK. No co pak, OK to jo, ale co tady ta, no? Já vím, ty myslíš skleróza, no? To se musí to se musí... Myslíš zamlčet? No v mém případě zamlčet, chcím spíš ukecat. Říká se ucekat. No jo, píše se to ucekat, ale čte se to ukecat. A věř tomu, že hlavní věc je chytit druhý dech. A včas, no. To mě povídej, já na ten druhý dech jedu už několik let, podívej. Buď jak buď, vypnem hruď, zas dostanem glanc. Duch par excellence a kostra paráda nostra. Tohle to je latinsky. Děkuji. Až obroste nás jsme, chytnem druhej dech, žen se nezaleknem, klíďo, píďo, řeknem, nám dech stačí, ať stárnou mladší, my mládnem OK, pořád jsme OK.